Pokud máte rádi myšlenkové mapy, tak nástroj, který vám v tomto videu představím, budete skutečně milovat. Jmenuje se OrgPad. Je to naprosto perfektní nástroj při tvorbě jak výukového obsahu, který můžete žákům nasdílet jako učební pomůcku, tak i nástroj, který můžete žákům zadat jako projekt. Žáky, a troufám si říct, že i vás, pedagogy, bude práce v OrgPadu skutečně bavit. Díky velmi intuitivnímu a českému rozhraní můžete tvořit myšlenkové mapy obsahující interaktivní obsah. Tímto obsahem můžou být obrázky, videa, soubory, tabulky, odkazy na různé weby a cokoliv dalšího. Pokud chcete být inovativní, můžete do jednotlivých buněk v rámci myšlenkové mapy přidat také odkazy na další inteligentní nástroje a potom, pokud byste myšlenkovou mapu prezentovali v hodině, tak přes kliknutí na tento odkaz se připojíte do jiného nástroje a můžete například začít slovní mrak nebo nějaký kvíz. Tím pádem žáci uvidí učivo v souvislostech a mohou si v ten samý okamžik zahrát také hru, která jim dané učivo ještě blíže osvojí. V rámci OrgPadu můžete žákům zadat vytvoření myšlenkové mapy jako domácí projekt. Věřím, že mnohé žáky tato práce bude bavit. Je to skutečně intuitivní nástroj, ve kterém se každý naučí pracovat během okamžiku. Zároveň je to nástroj, stejně jako všechny ostatní představené v tomto videokurzu, který je na internetu dostupný zdarma. Díky tomu se na něm může každý žák velice snadno zaregistrovat a začít vytvářet myšlenkovou mapu na základě vašich pokynů. Práce je velice zábavná a kreativní. Žáci mohou různým designovým způsobem připravit myšlenkovou mapu, vložit do ní interaktivní prvky a následně ji promítat v hodinách. Myšlenkové mapy jsou skvělé v tom, že vám nabízí prezentovat učivo v souvislostech. Díky tomu se žákům v hlavách vytvoří vztahy mezi pojmy a učivo tak může být nádherně konektivní. V OrgPadu také naleznete široké spektrum již vytvořených myšlenkových map na různá témata, které můžete ve výuce také využívat. Doufám, že po shlédnutí tohoto videa budete namotivováni k tomu si vytvořit vlastní myšlenkovou mapu, kterou můžete žákům předložit jako učební pomůcku, čímž zpestříte vaši výuku a žáci budou velice nadšení z toho, že jste připravili něco tak interaktivního a zábavného. Tak jdeme na to. Pokud ještě nemáte na OrgPadu účet, tak si je snadno vytvoříte pomocí tlačítka registrovat. Nejsnadnější variantou je pokračovat s Googlem, kde byste se jednoduše přihlásili pomocí svého Google účtu. OrgPad stejně jako všechny nástroje prezentované v tomto videokurzu jsou zdarma, tedy aspoň ve své základní verzi. Konkrétně v OrgPadu vám základní verze nabídne vytvoření až 3 myšlenkových map s maximálním obsahem 100 MB úložného prostoru. Následně lze povýšit předplatné, které vám zvýší počet myšlenkových map a velikost úložného prostoru. OrgPad má velkou výhodu a to je české rozhraní. Pro mnoho učitelů může být anglická webová stránka potíž, takže určitě vám udělá radost, že OrgPad šel Čechům vstříc a připravil absolutně české rozhraní. OrgPad můžete využít nejen pro přípravu výukové pomůcky, kterou následně budete prezentovat ve třídě, ale zároveň i jako prostředí, ve kterém můžete žákům zadat domácí projekt. Typicky vytvořte myšlenkovou mapu na nějaké téma. Ta práce je velmi kreativní. Žáci mohou v jednotlivých buňkách přikládat interaktivní obsah a následně vytvořenou práci sdílet celé třídě. Tím pádem máte o projekt postaráno, žáci se zabaví, pracují u počítače, což jim jistě udělá radost, a zároveň se je vzdělají poměrně kreativní činností. Práce v OrgPadu je velmi návodná a intuitivní. Kliknutím na tlačítko plus vytvoříte myšlenkovou mapu. Ano, opět velmi kreativní název.
OrgPad má tu výhodu, že vás ve všem navádí. Dvojklikem vytvořte buňku, je to absolutně primitivní. Pokud bych chtěl vytvořit myšlenkovou mapu, tak ji vytvořím například vzhledem k tomu, že jsme v programu Učíme chytře, tak chytré nástroje ve výuce. Tak. Zde bych potom mohl přidat samotný výukový obsah. V podstatě to můžou být texty, ale zároveň, pokud bych chtěl, tak přes tlačítko plus, tady to zelené, mohu přidat veškeré možné interaktivní prvky. Asi nejčastější budou obrázky, kdy po nahrání z počítače byste vybrali obrázek, který potřebujete a následně byste jej sem vložili. Pokud bych chtěl přidat i další interaktivní obsah, tak opět přes tlačítko plus, buď to můžu udělat zde, anebo třeba na další stránce této buňky, kdy bych kliknul tlačítko plus, vložit a zase bych vybral soubor a konkrétní dokument, který bych zde chtěl vložit. Následně by si tento dokument mohli studenti otevřít nebo stáhnout. V posledním případě bych mohl přidat i tabulku, co bych vám ukázal zde na třetí stránce, kde bych dal plus, tabulka a vybral bych tabulku, kterou potřebuji. Všechno se dá následně upravovat tady v možnosti editace, kdybych intuitivně přidal řádek, sloupec nebo prováděl jakékoliv další úpravy. Případně by mohl celou tabulku smazat pomocí kliknutím zde. V případě, že chcete k této osamělé buňce přidat další, klasika, dvojklikem. První nástroj, který by se mi k tomuhle spojil, by byl například Mentimeter. Ano? Tyto dva nástroje nyní propojím tím způsobem, že kliknu na šipku a spojím je, ale jejda. Šipka ukazuje špatným směrem. Opět velmi intuitivně, když na šipku kliknu, mohu prohodit její směr a už je správně. Zároveň v šipce mohu vytvořit další buňku, vložit buňku do prostřed, kde bych napsal například nástroje využitelné ve výuce. Zde bych samozřejmě mohl přidat i samotný OrgPad. A propojit jej s původní buňkou. Úplně jednoduché. OrgPad je zároveň velmi designersky nastavený, kdy vám dovoluje měnit styl veškerých prvků, které do něj vložíte. Pokud bych chtěl například nástroje využitelné ve výuce vyznačit jinou barvou, jednoduše kliknu zde a změním barvu, na jakou chci. To stejné u šipek. Kliknu na šipku, změním barvu. Zároveň mohu taky tuto šipku změnit designově, kde si ji dám například dvojitou, nebo bez jakýchkoliv označení směru, tlustou čarou, cokoliv se vám nabídne. Jakmile máte myšlenkovou mapu vytvořenou, nemusíte se vůbec bát, ukládá se vám sama. Kdybych se teďka podíval na svoji hlavní stránku, vidím, že ji zde mám uloženou. Další už bohužel vytvořit nemůžu, už tady mám vytvořené 3, ale když na nějakou z těchto ukážu, tak ji mohu smazat. Tak, a už mám zase 2 ze 3. Pokud byste chtěli myšlenkovou mapu sdílet do třídy, mohli byste kliknout tady na tlačítko sdílet, kde nejjednodušší cesta je přes odkaz. Tento byste skopírovali a následně vložili žákům například do mailu. Ještě zde můžete upravit parametr, jestli žáci mohou danou myšlenkovou mapu číst, komentovat nebo upravit. V případě, že jste ve výuce a chtěli byste vám myšlenkovou mapu již prezentovat, tak byste si ji otevřeli kliknutím na hlavní stránku a zvolili byste mapu, kterou chcete žákům zobrazit. V této variantě však nedoporučuji myšlenkovou mapu prezentovat, a to z toho důvodu, že zde můžete stále dělat nějaké úpravy, psát texty a podobně, což může vaše prezentování malinko zkomplikovat. Pokud jste v hodině a chcete myšlenkovou mapu prezentovat, doporučuji kliknout zde na přepnout do režimu čtení.
Tento režim již úpravy znemožňuje. Vidíte, že mohu sice buňky rozkliknout, ale už dále nemohu nějak do nich zasahovat, psát nebo podobně. Pokud bych si chtěl buňky otevřít, tak jednoduše na ně kliknu, mohu přeskakovat stránky, případně tyto buňky dále nějak komentovat. Jestliže bych chtěl znova povolit úpravy, kliknu opět zde a mohu buňky jakýmkoliv způsobem měnit. Poslední funkcí, kterou bych vám chtěl v Orkpedu ukázat, je možnost využití již zpracovaných myšlenkových map. Ty naleznete zde na stránce veřejné org stránky, kde jich je skutečně velké množství. Pokud bych chtěl nějakou z nich otevřít, tak jednoduše kliknu a mohu s ním dále pracovat. Vidíte, klasicky zobrazovat buňky a prezentovat. Po shlédnutí tohoto videa jste všichni jistě namotivováni k tomu sestrojit vlastní myšlenkovou mapu nebo ji zadat žákům jako domácí projekt. Doufám, že Orkped začnete využívat a přeji příjemnou zábavu při tvorbě vaší myšlenkové mapy.